No, už to točí. To hodíme 40 korun. Počkej, to hodíme 40 korun. Vlastně si čudlík. Mám 20 dělat. Toč to. Vidíte mě, já jedu prostě. Já jedu. Počkej mi drž. Au. Ej, a ty píčo, ne, to jestli půjde na mě, tak je tam. Ode mě ne, já Kde půjde, vole? Tady zůstane tě volat, nebo ne? A tady říkám, že slyšej. To tam taky necháčko, vole. Ty to tam ani nevleze, protože na střechu možná. To nevlezu. Au, pojď jako pedofike. To je ruka, ne noha. Já nejsem kráva, já nemám vedera. A ty se neštěj, jo, prostě. A na 104 jedem. Vole, Příští zastávka, ostrava, jedeme. Teď mě z záběru. Ano, nasedáme všichni. Ready Dakar, play, ano, vidíte to? Jo. A vidíte ty písečné duny, jak má co to bude popít? Až se někdo uvidí. ček, co si píš? Proletěl jsem celým sklem. Pojďme, děcka, než ty kurťáci. Nekudy se blíží. Nenechal to